11 000 kilometrů, 11 států, 1 měsíc a 1 malé pivo. Jmenuji se Radek Rebroš, jsem z Rožnova pod Radoštěm a mám rád jízdu na skútru. Pořádám skútr sraz po Valašsku na skútru, který je momentálně největší skútr akcí v České republice. Můj kamarád Hinek Přidal je z Brna. Má tam svou firmu Scootland, kde opravuje skútry. Jízdu na nich miluje už od dob, kdy mohl začít řídit. Dohodli jsme se, že si koupíme stejné skútry za minimum na trhu, abychom mohli brát jen jedny náhradní díly. Hinek je se svým týmem dá do pořádku a trochu vytuní. Já se zatím staral o papíry. To bylo něco. Víza, povolení, e-maily, telefony. Brzo mi z toho šla hlava kolem. Vyhradili jsme si na to celý srpen. 11 000 kilometrů. 11 států. Na naši cestu jsme vyrazili v pátek 31. července roku 2015. Čekali jsem na Hinka v rožnovské kavárničce My Café, kam se s námi přišli rozloučit kamarádi a fanoušci naší cesty. Tak schválně, uvidíme, kdo vyhraje naši malou sázku. Začínám se strašně těšit. Hinek byl po pár prvních kilometrech spokojen. Plně naložený skútr dokáže jet celkem slušné tempo. Naším prvním cílem je skútr sraz u našich slovenských bratrů v Hronci. Natěšený Hinek je plný energie a jede, co to dá, zatímco já to mám tak trochu na háku. Jsem ale pořád trochu ve stresu z toho, že se mi na skútru něco pokazí. Srpnové počasí se ukázalo v celé své kráse a tak jsem se ani moc nedivil, když se mi začala přehřívat Honda. Hinek se nevzdává a vylomí na mém skútru masku zepředu, aby tam šlo více vzduchu. Ráno vstáváme hodně brzy, protože nás čeká přes 600 km a to už je na malém skútru docela zátah. To ještě zdaleka netušíme, jaký adrenalin nás čeká. Asi po 2 hodinách jízdy sjíždíme z dálnice, taková mírná zatáčka, co se dá projet s prstem v nose. Jedeme přibližně 70-kilometrovou rychlostí a najednou Hinkův skútr odjíždí bokem a řídítka se blokují do rejdu. Viděli jsem, jak jede po boku a v duchu jsem křičel, ať se opře do ramene, kde má bundu na motorku, že tato jediná ustojí. Nevěřil jsem vlastním očím, když jsem viděl, že na nohách ani rukách nemá jediný škrábanec. Skútr má plexi na trsátka, pár oděrků, ohnutý nosič a prodřenou tašku. Na 70 v hodině velmi dobré skóre. Po tomto zážitku se stávám expertem na izolepy a škrtpásky. Máme radost, že náš výlet neskončil dřív, než začal. A tak pokračujeme dál. Moje Honda opět při 30 stupních začíná hřát. Hinek chce vyndat termostat. Musíme proto zvolnit, ať to není tak zahřáté. Při 75-kilometrové rychlosti na nekonečných rovinkách už nevíme, jak si sednout. V Bulharsku dojedeme k Deanovi, kde nás čeká zasloužená grilovačka a párty až do rána. Ráno vyhazujeme z mojí Hondy termostat. Pohodovým tempem to bereme směr Turecko, přibližně 150 km s plánem, že přespíme před hranicemi. V posledním bulharském městě potkáváme skupinku motorkářů z Polska, se kterými dáváme pivko a domlouváme společné přespání. Kousek za tureckými hranicemi stavíme stan a před spaním vykládáme. Ráno vyrážíme směr Istanbul. Istanbul je obrovský, ale opravdu obrovský. Jedete 50 km městem, protloukáte se zácpou a stále ještě po pár hodinách nejste v centru. Jízda istanbulským provozem je fakt šílená. Na tohle musíte mít koule. Při hledání ubytování nám pomáhají místní. Zjišťujeme, že se v pohodě domluvíme. Ubytko vyšlo dobře, s krásným výhledem z okna i nekonečnýma schodama.
Na večer jdeme oběhnout centrum, navštívit Grand Bazar, nasáváme atmosféru, prodejci vyřvávají, voní to tu kořením, čajem a kebabem, kterému nakonec neodoláme. Taky nás trochu honí mlsná, tak se zastavujeme i na pravý turecký med. Mají tu neuvěřitelné množství druhů a z té vůně všeho okolo se vám za chvíli točí hlava. Náměstí Sultan Ahmed nemůžeme vynechat a je opravdu nádherné. Ze všech koutů na nás dýchá exotika, jiní lidé, jiné vůně a zvuky a jiné zvyky. Ráno vyjíždíme z Istanbulu a asi po 100 kilometrech to konečně začíná vypadat, že jsme pryč z města. V průběhu dne je najednou moje Honda zase v červeném s teplotou. Zkoušíme odvzdušňovat a daří se, teplota padá. Máme za sebou dobrých 500 kiláků a tak se nám benzínka se sprchou zdá jako Grand Hotel. Dáváme si čaj a trochu oraz a vyrážíme hledat, kde postavíme stan. Hned v první vesničce pár kilometrů od hlavní silnice potkáváme skupinu chlápků, asi radu starších, tak se nebojácně pouštím se svojí tatarštinou do konverzace a domlouvám ubytování na poli za vesnicí. Usínáme s dobrým pocitem, že fajn lidi jsou všude na světě. Sakra! Ve 4:45 skáčeme jako opaření ze spacáků a se zalepenýma očima čekáme nějaký alespoň letecký útok. Spaní vedle mešity nás trochu vytrestalo. Na melodii svolávací k modlení jsme nebyli připraveni. No co, už neusneme. Tak balíme a vyrážíme na dlouhou cestu. Dneska chceme ujet 600 kilometrů. Zase se potýkáme s přehřátím u mého skútru po několika stovkách kilometrů. Hinek opravuje a já si u toho procvičuju svoje konverzační dovednosti v tureckém jazyce. Ráno nás opět probouzí chvalospěvy z vedlejší mešity. Ale už nás to nepřekvapilo, tak jsme chvíli dospali, dali si snídani a vyrazili na cestu. Čeká nás Gruzie. Cesta u pobřeží od hranice je velmi frekventovaná. Hustý provoz a jezdí se tam docela drsně. V Gruzii prakticky nepotkáte motorky ani skútry a není se čemu divit, je to docela o život. Jak to šlo, sjeli jsme z hlavní silnice a začíná ta správná pohodička. Klikaté cesty, zvířata kolem, spousta zeleně. Honda stále více klepe a už je jasné, že pokud se nestane zázrak, tak budeme muset brzy řešit celkem velký problém. Pokračujeme dál a značně unavení zastavujeme v malé vesničce a ptáme se místních na místo, kde bychom si mohli rozdělat stan. Je to od nás trochu vypočítavá taktika. Většinou se nám totiž od místních dostane i nějakého malého pohoštění. Všude, kam přijedeme, se cítíme jako celebrity. Stan si prý můžeme rozložit u školy. Je oplocená, nikomu to tam nevadí a škola je přes prázdniny stejně zavřená. Zde je škola. No, je to škola. Já neumím prostě. Radek. Já malinko je. Já to vlastně byl vlastně. Nakonec ani nestavíme stan a můžeme přespat ve zborovně. Jestli jste nikdy nespali přes noc ve škole, ani to neskoušejte. Prostředí na správný horor jako dělané. Ráno vyrážíme na další cestu a asi po půl hodině jízdy můj skútr ztrácí výkon. Je vymalováno. Tak, skútr skončil. Co teď? Byli jsme asi 30 kilometrů od nejbližšího většího města Kutaisi. Potřebujeme internet, ubytování a začít zjišťovat, co dál. V Brně máme druhý motor. Pokud se nám podaří ho dopravit sem, tak máme vyhráno a můžeme pokračovat. Nevíme ale zatím jak. Zázraky se dějí.
Napsali jsme aktuální zprávu na Facebook a začali se nám ozývat lidé s nápady, jak pomoci. Takže během asi 2 hodin se podařilo přes kamarádku dojít až ke klukovi, který za 2 dny letí z Katovic přímo do Kutaisi, pouze s příručním zavazadlem, takže by mohl připlatit kufr. Ještě týž podvečer je skútr zabalený a nachystaný k odeslání. Druhý den aktivně odpočíváme. Spíme do 10 hodin v klimatizovaném pokoji a pak vyrážíme na letiště do Kutaisi prověřit, jestli je možné dovést do země motor. Na letišti jsou moc ochotní, nic není problém, tak snad to klapne. Projížďka po městě, plán na zítřek je jasný, vyndáváme pokažený motor. Hinkovi to jde krásně a nepotřebujeme ani žádné extra nářadí. Při rozebírání motoru Hinek zjišťuje, že po 3 500 kilometrech je můj řemen kousek před roztržením a na vině jsou špatné zadní řemenice, které ale máme sebou. Přichází den D. Vstáváme ve 4 hodiny ráno a vyrážíme na letiště vyhlížet naše zachránce. 45 minut čekání, lehká nervozita, ale najednou se kluci objevují a mají velký modrý kufr. To štěstí se nedá popsat. V tom všem zmatku a nadšení jsme trochu pozapomněli vyřešit, jak motor z letiště odvezeme. No co, jsem přece specialista přes izolepy, škrkpásky a různé upevňovací mechanismy. Motor přichycen, jede se dál. Šťastní a plní nadšení už teď víme, že ještě dneska můžeme pokračovat v cestě. Jo! Nezbývá, než ještě jednou poděkovat všem, co nám tak moc pomohli. Bez vás by naše cesta byla u konce. Moc si toho vážíme. Bylo nám doporučeno muzeum Stalina v Gori, kde zůstal Stalinův rodný dům i originální vagón, ve kterém Stalin cestoval. Po cestě krátce zastavujeme u starobylých jeskyní. Odtud pokračujeme do Tbilisi, na setkání s naší velkou inspirací, cestovatelem, kterého oba obdivujeme. Je to Stefano Medvedič, Ital, který na své Vespě PX125 objel Afriku a nyní se vrací ze Sibiře. Naše cesty se střetly právě v Tbilisi, kde Stefano opravoval motor na svém skútru. Setkání bylo kvůli nedostatku času krátké, ale o to srdečnější. Pokračujeme na sever k ruským hranicím a cestou potkáváme 2 kluky z Česka, kteří cestují Volkswagenem Broukem za Kavkaz. Pohovořili jsme o našich projektech. Já, specialista na škrkpásky a lepidla, jim pomáhám opravit odstávající lištu a frčíme dál. Cesta je překrásná, přes Kavkaz. Ráno vyjíždíme krátce po 7 hodině, protože tušíme, že se zdržíme na hranicích a chceme také ukrojit velkou část Čečenska, o kterém jsme neslyšeli nic dobrého. Papíry pro skútry jsou na celnici trochu oříšek, je to všechno v azbuce. Naštěstí nás zachraňuje ruská celnice, která dokonce umí pár slov česky. Plní očekávání vyjíždíme do Ruska. Poprvé jsme také zjistili, jak špatné jsou silnice v Rusku.
prakticky se moc nejde spoléhat na Google Maps, protože rozdíl mezi asfaltkou a ničím není žádný. Vše je značeno stejně, jako silnice. Co ale přišlo poté, předčilo i ty nejčernější scénáře. Cesta se z kamení stala hlinito-písčitou a posléze už jen písčitou. S něčím takovým jsme vůbec nepočítali, takže bojujeme na silničních pneumatikách. Je to šílené. Zdravíme vás z ruské stepy. Není tady nikde nic. 50 km po tomhle marastu. Ještě nás dalších krásných 100 km čeká. Zdravstvuj! My jechajeme směr Astrakaň. Kde je asfalt? Asfalt? Asfalt. Asfalt je to nie. Immer fort. Aha, dobře, pasiva. Celkově měl tento pekelný úsek kamení i s pískem 86 km. Potkáváme skupinku Němců na malých motorkách Honda Innova 125, kteří jedou z Mongolska. Vyměňujeme si zkušenosti a kontakty a pokračujeme dál do města Astrachaň, kde máme domluvené ubytování přes Couchsurfing. Ráno vyrážíme směr Kazachstán. V Kazachstánu je třeba udělat pojištění hned za hranicemi, které samozřejmě pro turisty není vůbec levné. Za 10 dnů to na skútr vyšlo na $30, a to jsme to stáli z původních 50. Rozměňujeme taky peníze u místních mobilních směnáren. Pokračujeme po silnici plné děr a výmolů do města Atyrau. Přenocování domlouváme na pozemku u silnice přímo s majitelem a natahujeme moskytýru, abychom se ráno probudili s asi 30 komáry zavřenými uvnitř s námi. Další den plánujeme dát co nejvíc a taky se nám to podaří. 700 km pořád rovně, po cestě byly dvě odbočky, které jsme neminuli, jinak šílená nuda, ale potřebujeme nahnat co nejvíc. Fascinují nás hřbitovy podél silnice a nekonečné ohořelé pláně. Neskutečně nám přeje počasí, je pod mrakem a teploty do 30 stupňů. Občas je potřeba přibrzdit kvůli velbloudům kolem silnice. Celou cestu nám také fouká silný protivítr a dnes je to extrém. V nejhorším místě jedeme na plný plyn a skútry nedají po rovině víc než 65 km za hodinu, takže to jde velmi pomalu. Večer nás od Aralsku dělí už jen 200 km pustiny, takže se ubytováváme opět v restauraci, kde nás majitel nechává přespat na zemi v takovém tom typickém kazašském stanu. Plní očekávání přijíždíme asi po posledních 3 hodinách jízdy do Aralsku. Ptáme se na ostatní lodě v moři, ale prý už tu nic není. Všechno je rozebráno do šrotu. To snad ne. Přece jsme nejeli celou tu cestu, abychom nakonec vlastně vůbec nic neviděli. Odpoledne přezouváme skútry na terénní pneumatiky, protože všude je plno písku a mimo silnice si na standardních pneu ani neškrtneme. Hinek má se svým pátráním štěstí a zanedlouho máme na zítřek domluvenou prohlídku 3 vraků v nedaleké vesničce. Hurá! Přece jen něco uvidíme! Přichází den D, cíl naší cesty. Chlapík přijíždí v 8 tak, jak bylo domluveno a my se skútry vyrážíme za jeho autem. Terénní Toyota letěla písečnou cestou a my se snažili udržet, ale celkem marně. Hinek se cítí na to, že může jít rychleji a navíc hrozně moc chtěl dojet k vrakům na skútru a vyfotit se tam. Cesta je opravdu drsná. Skútr ale na terénních gumách drží, jen dost poskakuje na roletách v písku.
Aralské jezero začalo pomalu vysychat, když byly uvedeny do provozu první zavlažovací kanály pro účely pěstování bavlny v poušti. Původní rozloha jezera se zmenšila na méně než třetinu a objem vody klesl na jednu desetinu. Asi po hodině prašné cesty jsme na místě, z lodí už jsou sice jen části, ale i tak je to úchvatná podívaná. Fotíme, co to dá, a radost je obrovská. Je středa 19. srpna 2015 a přesně takhle vypadá splněný cestovatelský sen. Jo, přes 7000 km na skutru. Zastavili jsme se také podívat k vodě, ve které jsem si dokonce smočil nohy. Takže jsme stihli vše, vyschlé dno i vodu. Na večer dojíždíme opět k restauraci v jurtě, kde jsme spali před 2 dny na zemi. Zítra nás čeká opět nudný úsek, samá rovinka, ale třeba se nám podaří cestou ukecat nějakého kamionáka, aby nás i skutry naložil a trochu trápení přes Kazachstán nám ušetřil. Uvidíme. Ráno vstáváme celkem brzy a vyrážíme. Je jasné, že se dnes nedostaneme z Kazachstánu pryč, ale zkusíme dát co nejvíc kilometrů. Na večer hledáme místo k přespání a nacházíme občerstvení u silnice, kde nás majitelka nechá spát venku na verandě na vyvýšeném pódiu s kobercem. Není tu elektřina ani voda. Ze slušnosti si dáváme alespoň jídlo, protože za nocleh nic nechtějí. U ruských hranic se na nás usměje štěstí a přes chlapíka v dodávce se domlouváme se 2 tureckými kamionáky, že na ně počkáme kousek za hranicemi. Řidiči chtějí $300 za jednoho, což je dost, ale na druhou stranu projedeme celé Rusko až k ukrajinským hranicím a v klidu a z Ukrajiny už bychom přepravu skútru dokázali zařídit ve vlastní režii. 2 dny jsme strávili jízdou v kamionu. Řidiči nám na odpočívadle udělali ke snídaní vajíčka a k obědu těstoviny, tak jsme měli cestu dokonce s polopenzí. Radost z toho, že jsme si ušetřili celkem pekelnou cestu po rozbitých silnicích a ještě časově ušetřili asi 2 dny jízdy, je obrovská. Ráno nás čeká Ukrajina. Je skvělá, krásná silnice a výborné služby kolem jídlo a pití za výborné ceny, milí lidé. Hrneme to, co to jde, a do večera ujedeme přes 700 kilometrů. Projeli jsme přes Kyjev, dáváme si poslední večeři za hranicemi a těšíme se, že zítra, pokud vše klapne, už konečně dorazíme domů. Kousek od hranic na nás čeká rozťaz GSM, aby nás doprovodili cestou domů, což nás potěší a dost se to hodí, protože Hinkovi ráno přestal dobíjet telefon s navigací, takže jsme jeli jen podle cedulí. Před Rožnovem se k nám taky připojuje Dan a v My Café už na nás čeká vynikající kakao a káva a přátelé, kteří nás přijeli přivítat. Jsme doma. Nemůžeme vyjmenovat úplně všechny, kteří nám drželi palce a kteří nás na naší daleké cestě podpořili. Ještě bychom na někoho zapomněli. A tak vám všem jednou větou moc děkujeme za tu podporu a za to, že jste věřili, že ta malá sázka, kterou jsem uzavřel, bude předem prohraná.